Svatební veletrh proběhl v aule základní školy v Jiráskových Sadech v sobotu 22. února. Začátek byl v 10 hodin dopoledne a v průběhu dne se zde až do 17 hodin odpoledne představili prodejci pánských i dámských svatebních šatů nebo kapely, které na svatbách hrají. Nechyběla ani módní přehlídka obleků a svatebních šatů, spodního prádla a společenských šatů, kosmetické služby nebo proměna ženy v nevěstu. Zrak přecházel ze svatebních dortů, které se mohly i ochutnat, a nechyběly ani krásné kytice, určené pro svatební den.